pražském klubu Roxy právě probíhá hip-hop, no tak ještě jednou. Můžu? V pražském klubu Roxy právě probíhá hip-hopová akce Turn It Up. Už je to po třetí a dnes ji oživili dámští. To je sranda. Zasně, viď? Já vím, že se na to nedá koukat. V pražském klubu Roxy právě by... Já to neřeknu prostě. No to možná by bylo lepší, kdybych se napila. V pražském klubu Roxy právě probíhá hip-hopová akce Turn It Up. Dnes ji oživili... Pre, chci říct dánská kapela. A máme úvod.